dnešním videu uvidíte cestu z Los Angeles zpátky do Prahy, to, jak se proměnil můj byt za tu dobu, co jsem byl pryč, jak Lucka reagovala na dárek, který ode mě dostala k narozeninám, dostanete recenzi na nový film Uncharted, který je právě v kinech, a jak nadšený jsem byl zase z toho, že jsem někdy kde sněží. Úplně zmrzlý prsty, kur... Takže doufám, že tohle udělá někomu radost, protože tady na zastávce necháváme dohromady s klukama raz, dva, tři, čtyři, pět, pět. Takže doufám, že někomu zlepšíme den tady v Americe. Jsi totální řečník, vole. Tyjo, dneska jsem řečník nesmyslný. Dneska konec, americký sen. Jsem extrémně unavený, takže jsem se mohl rozmluvit. OVEX! Náš americký sen se přiblížil konci aktuálně. Jsme teďko v LA na letišti a čekáme na letadlo do Amsterdamu a potom do Prahy. Takže po 12 hodinách v Amsterdamu, celých 12 hodin se mi nepodařilo usnout, takže jsem teďko trošku zombie chodící. Dneska má Lucka narozeniny, takže nejenom, že se jí jako já vrátím jako dárek, ale mám pro ní takový překvapení, tak jsem zvědavý, jak bude reagovat. Tak dneska je to snad poprvé, co jsme se v zimě vrátili od někač z ciziny a je sluníčko. Skoro polovinu tripu jsme tady spali vedle sebe. Honzo, jak ti budu chybět? Ty se konečně vyspíš. Vůbec, popravdě. Těším se na vlastní velkou postel. No, to těším moc. A na pivo. Ne, že bych ho pil nějak hodně, ale to pivo vám něco fakt stojí za hodně. Hlavně ve Vegas jsme za pivo dávali přepočtu 300, takže tady to bude zadarmo. Konečně. Už ho nikam nepustím, parchanta, a zase chce někam jezdit. Ještě už se mnou. Cože? A jo, vlastně. Jsem si tam trošku asi najela hodně. Mně teďko reálně bude všechno připadat hrozně malinký. Silnice, auta, parkovací místa, všechno. Klasická zácpa na magistrála. Feels like LA again. Pojď se podívat. Ty krávo, tak ty si děláš prdel. Nový přírůstek do bytu. Ty, já nevím, jestli mám nějakou fotku nebo video, abych to mohl do toho videa dát, jak to tady vypadalo předtím. Ty, máme kuchyň. Když jsem odletěl, tak jsme 2 měsíce žili tak, že jsme si natírali toasty peanut butterem s džemem a to je tak všechno. Od listopadu, no. A teď už budeme moc vařit. Ještě drobný dodělávky a bude to. Yes. Ty vej, yes, ale je to hrozně široký tohle, to je super. Oh my god, lednice? Ty krávo, si nakoupila zle, ale. Ne, ukáž ten banana bread tamhle nahoře v té černý. Tady? Jo. Jsem ho dělala z voček, bys mi to jet. Ty se taky uvařila, upekla, jo. Hustě. Upekla a tady mám ještě... Mňám. Z tvá roháček, ten už jsem načla. Už jsem ti chyběl, co? Jo. Na tohle jsem se těšil. A teď jdu hrát PlayStation, tam ne! Na mě čeká. Ahoj. Jelikož má Lucka narozeniny, tak jsem jí v Americe něco pořídil. Řekl jsem jí, ať počká hezky v pokoji, protože jsem ten dárek musel vytáhnout z kufru, aby ho neviděla. Já jsem nervózní. To si děláš prdě. Mám dvě tašky jenom, mám jenom tady tu tašku. Já jsem to dal do dvou tašek, no. Hned ti řeknu proč.
že tam není tam to, co si myslím. Ty jsi blázen. Poc. Ne, tak na tohle jsem se fakt netěšil. Jako počítal jsem s tím, že tady nebude teplo jako felej, ale to, že bych se hned vrátil do takovýhle sněžný vánice, jsem fakt nečekal. God damn it. No, teď než vyjedu, tak si tady dám 10-minutovou šichtu. Super. 32 stupňů, zatím je nejtepleji tady v LA, co jsme kdy v životě měli. Takže jsem se vrátil zvenku a musím říct, že velký fanoušek sněhu prostě nikdy nebudu. Lucka teďko připravuje jídlo a já bych se v rámci toho, kdy čekám na jídlo, chtěl zmínit o tom, kdo nám pomohl s touhle kuchyní. Za prvý to řešila celý Lucka, takže tým moc děkuju. A pomáhali nám s tím Kitchen Story. Konkrétně pobočka z Brna a odvedli úplně perfektní práci. Jsem úplně rád teďko, jak to tady vypadá, protože už si můžeme normálně prostě uvařit. Takže za prvý mám kuchyň a za druhý mám někoho, kdo mi teďko vaří. Takže co nejlíp teďko prostě. Takže jestli byste v nejbližší době potřebovali kuchyň, tak můžu jedině doporučit. Vybrali jsme si materiál, barvu, všechno a dopadlo to úplně nejlíp, jak jenom mohlo. Takže Kitchen Story, zabili jste. Máme co jíst, máme kde jíst a máme kde si jídlo připravit. Máme hlavně kde vařit. A mají nádobí. Jo, toho fanoušek taky nikdy nebudu. Dankeschön. Bitte. Takže jdeme na Uncharted. A to hlavně z toho důvodu, že máme rádi Toma Holena. Tady Lucka ho miluje. Milujeme. A prý je to videohra na PlayStation, takže tenhle film by mě měl přesvědčit, jestli si tu videohru stáhnout a věnovat jí čas. Protože co si budeme povídat, ty videohry zabírají dost času. A přiznejte se, kdo jí takhle popcorn. Když je ještě plný. Doufám, že všichni. S tebou nebo bez tebe zničím jejich svět. You led me straight to the... Co, rychlá recenze? Pro někoho, kdo má rád akční filmy, tak must have a tu hru okamžitě stahuji. Je to normálně, když jsme koukali novodobí Piráty z Karibiku, tak takovýhle feeling to mělo. A pro někoho, kdo plánuje se stát profesionálním lupičem, tak to je film, na který bych se podíval. A příště jdeme na Příšerákov 2. Ale jako ladíš s neonem. Takže menší upgrade proběhl tady v mém koutku, aka studiu. A z tohohle jsem měl největší radost, že jsem konečně našel. Je to první skate Mark and Dave, který už si nevyrábí, takže kdo sleduje tenhle kanál dlouho, tak ví what's up. To mi udělalo fakt radost, že jsem našel konečně. Poslední věc k Uncharted. Skutečně teďko stahuju tu hru a jsem extrémně zvědavý, jaká bude, protože ten film byl fakt super. Jestli se chcete fakt zasmát, tak doporučuji na ten film jít. Hodně lidí psalo, že to je overrated a tak, ale to já si teda určitě nemyslím, protože bychom se s Luckou fakt smáli celou dobu. Každopádně poslední teďko video z Ameriky mám předstříhaný a nebude to vlog, bude to spíš takový projekt. Zároveň s tím vyjde nová kolekce merče. Takže určitě se máte na neděli v 18:00 na co těšit. V hlavě celkově teďko mám spoustu nového video obsahu a skateového obsahu, který chci letos tvořit, který bude trošku odlišný od toho, co jsem točil doteď. Takže budu moc rád, když se připojíte tím, že dáte odběr na tenhle kanál, protože už se blížíme k 50 tisícům subscriberů, což je šílený číslo a doufám, že to breakneme co nejdřív. Takže klidně zazdílejte tenhle kanál dál, aby jsme to dali co nejdřív společně. Tohle pro dnešní video všechno. Mějte se nejlíp a vidíme se u dalšího videa. Čus.